Hezký den. Takže v této části si ukážeme, jak z tohoto obyčejného plastového rámečku udělat naprosto luxusní záležitost s antickou patinou. Je to úplně ideální dekorace na zeď anebo jako dáreček pro vaše blízké. Tento plastový rámeček jsem koupila asi za 100 korun ve výprodeji. Teď vám tedy ukážu, co k tomu budeme potřebovat. Aby se mohli aplikovat barvu, tak si ten rámeček musíme první odmastit. Na odmaštění používám tento technický líh, který koupíte v drogerii. A pokud nemáte líh, postačí vám i benzín. Jako základní barvu, kterou budu dávat, je tato měděná barva v tomto spreji. Vypadá to tady takto. Koupíte to opět v hobby marketu a nebo v centrum míchání barev. Další věc, kterou budeme potřebovat, je barva, se kterou uděláme tu měděnku. Já chci mít odstín do zelena, ale můžete mít klidně i do modra, to už je prostě opravdu jedině na vás. Já jsem si zvolila takovýto odstín a barvu mám tady k zbyteček, co jsem aplikovala na jiný nábytek, tak mi zbyla. Je to Duluxská vodou ředitelná akrylátová barva na dřevo. Pokud nemáte takovou tu barvu, tak nezoufejte, nemusíte letět do obchodu, kde míchají tyto barvy. Postačí vám obyčejná akrylová zelená barva z akrylových barev, co máte doma, nebo pokud vaši děti chodí do školy a malujete s akrylkama, tak třeba kousek té zelené mají. A pokud ne, tak menší množství zelené barvy koupíte i v uměleckých potřebách. Takže já použiju teda tady tuhle, co mi zbyla. A další věc, kterou teda budu na to potřebovat, je tento patinovací vosk, který udělá úplně naprosto luxusní ornamenty, zvýrazní je do zlata. Takže tady na tom rámečku, jak jsou ty ornamenty, tak na to potom budeme aplikovat ten vosk. A nyní nás tedy čeká na zakládování toho našeho rámu.